Čau holky, jsem tady s tím stylingem, akorát tady jsem se pokoušela vytáhnout jednu kabeličku, kterou bych si k tomu teoreticky mohla vzít. Takže, další kostým, další kalhotový kostým, tentokrát šedej. A překvapení jsem ho smíchala s černou, protože to sako je krátký, a ne, že by to asi vadilo, ale nejsem si úplně jistá, jestli a jak to tady vzadu vypadá, protože tam úplně jako nevidím. Tak jsem to prostě smíchala s košilí, která mě tady trošku jako kouká. Hejbe se, je to hejbačka. A vlastně jsem zapomněla na můj trik, nebo na náš novej trik. A tady na té košili bychom mohli vyzkoušet, když udělám jako ne poslední dírku, ale předposlední dírku dám na vlastně teda třetí knoflík od spoda. A potom, čiby nelítej tady. Vlastně druhý knoflík od spoda dám na třetí dírku od spoda. Uvidíme, co to udělá. Jako jestli nám to zase udělá ten trik. Myslím, že jo, myslím, že je to fajný. A vzadu furt zůstává ta košile dlouhá. Jo, že když bych jako jí chtěla tady udělat takovýhle jako prvek. A jinak, co to tady zase? Ačko. Už to tady chci mít jako hezký. Tak vždycky mi do toho něco vleze. A nebo ji můžu teda úplně jenom klasicky takhle rozepnout. Nebo teda ji nechat takhle jako dlouhou. Jo. Tak a na zpestření jsem tady měla takový svetr. Takový ten svetr s cípama, který jsem koupila s kožešinou. Protože ta kožešina je krásná. A samozřejmě svetr s cípama nenosím. A tak jsem kvůli vám dneska konečně se odhodlala k tomu tu kožešinu vypreparovat. A hned vidím, jak tam Pája zavrnila, slyším to až sem. A hned vám jenom chci ukázat, jaký to dělá prostě efekt, když si na ten kostým, na to sáčko prostě jenom hodíte vlastně ve stejné barvě nebo v jakýkoliv podobný kožešinu. Jo, tahle ta je teda takhle jako neopracovaná, normálně jsou jako, že to je spojený, ale mě to nějak jako nevadí, já to nějak nehrudím. A kdybyste ji chtěli k tomu sáčku prostě jako nějak upevnit, připevnit, tak prostě tady strčte někam do spodu jenom spínací špendlík, ten nebude vidět a bude vám tam ta chlupatinka hezky držet. Jo. Problém je, že sáčko, jako všechno ostatní, je mi zase přes pravou ruku malé, já mám tu ruku asi fakt oteklou, takže půjde na bazár, nechám si asi jenom kalhoty. No, takže tak, děvčata, tak to je všechno. Jo, ještě jsem vám chtěla ukázat takový trik. Jinček se mi sem dobývá. Miláčko, můžeš počkat. Ještě jsem vám chtěla ukázat takový trik. Já nevím, jestli to uvidíte dost dobře, ale když tu košili připozastrčím. Vidíte, jak tady takhle vylejzá ta kapsa? Tak já třeba toto nesnáším. Jo. A v takovém případě doporučuji. Buď tu kapsu prostě jenom takhle zahrnout jako sem, protože tady je tak trošku, ty kaloty jsou většinou trošku jako, že jo, v pohybu, je tam ohyb té nohy, takže buď to takhle se strčte sem, vidíte ten rozdíl, tady je vidět ta kapsa a tady zmizela, jo, anebo já jí prostě ty kaloty obrátím a tady jí prostě ufiknu takhle. Do té kapsy si stejně určitě nic nedáváte, pokud si tam něco dáváte, tak bych jí ufikla a zašila. A pokud si tam nic nedáváte, tak prostě klidně tenhle kus můžete jenom jako ustřihnout. On tam nebude vidět a prostě tam bude jenom díra. A pokud jste takový freak jako já, že tam takhle nesnášíte ty kapsy, já to tam prostě nesnáším, mě se to tam nelíbí, jak je to tam takhle debilně vidět. No, jo, a ještě trend sezóny. Jsou kabelky s uchem, jakoby, ale s takovým jako uchem. A já mám tady tu kabelku s uchem, tak jsem si říkala, to je to, jak jsem tady lovila na začátku, tak jsem si říkala, že tu bych jako si třeba k tomu vzala. Samozřejmě ty boty, já mám lesklý, kdyby byly matný, tak to bude jako fajnější k té
kabelce, ale já k tomu mám ještě potom jako různé platformy, takže jako můžu samozřejmě si s tím hodně hrát. No a to je pro dnešek vše. Ještě bychom mohli zkusit vestičku, ale to bych se musela slíknout. Protože, no, můžeme to zkusit bez saka. Že tu košili trošku zastrčím, ať přece jenom jako z toho něco máte, že? Když už tady se. Když ji trošku jako zastrčím. No, no, nevím, úplně ta malá vestička, taková ta naše, kde já ji zase najdu. Tady. Ta šedivá. Jak by to bylo s tou šedivou? Ta byla taková uzavřenější. Ta černá byla taková sexy, víc sexy. Jsem se sem dala zrcadlo, takže se tady jako takhle vidím. Akorát nevím, jako v zimě, no, protože tam je ten kohout od topení. A obávám se, že asi by to topilo jako furt. Tak to je rozevřená. Tak to je uzavřená. To tady mě vadí zase, že je vidět ta černá košile. Není to úplně jako, že bych z toho omdlívala nadšením. Neomdlívám z toho vůbec a už tuplem nadšením. Ne. Já totiž i ty kalhoty, prostě oni jako tady nějak mě úplně, nevím, mě přijdu, že jsou jako nějak ke straně, nebo a ještě jak se ty kapsy potom takhle jako trošku otvírají. To je prostě, když nejsou fakt udělaný dobře, měly by být takhle, aby se neotvíraly. A když jsou takhle jako, jenom jako takhle na úzko tady, tak se takhle rozvírají. Takže já mám prostě radši, když je něco přesto. Třeba i velký svetr. Teď jsem tady něco zahlídla, co bych bývala na to dala. A nebo tu košili prostě takhle. A nebo teda vestičku, počkejte, nebyla tady? Takovou nějakou jako delší. A nebo, asi by se mi líbila, děvčata, tahle ta pletená. To je ta veliká. A zase je to HM-ko, jo. A zase je to ze sekáče. A opravdu už to začíná být jako divný, že je tolik jako HM-kových věcí v sekáči a přitom je nikdy nikdo neviděl v tom HM-ku, jo. Jestli jako sekáč začal, jestli HM-ko začalo vyrábět jenom na, jako na prodej v sekáči. No, myslela jsem si, že bych si to tady jako rozevřela, ale nebudu si to rozvírat. Není to úplně jako značka ideál. No, tak co tomu říkáte takhle? Jo, takhle bych řekla, že je to taky fajn. To je hezky dlouhý. Možná bych si tam dala třeba bílou košili. I to je samozřejmě jako varianty, že jo. Takhle, nebo bílou košili. Přemýšlím. A jo, takhle se mi to taky líbí. Že to je... Tak je to hezky Včko. Hezky to jako navazuje. Možná bych sem dala ještě nějaký jako dlouhý šperk. Ale mám teda ty náušnice. Jak se teď nosejí ty, aha, ta je nějaká otočená, jak se jako nosejí tyhle, jak jsem vám to říkala, lustrové náušnice, nějaký řetěz. Zkracuje vám to nohy, se mi zdá. Co vám asi zdá? Tak jako, že jo, takhle jsou ty nohy delší, to je jasné, že když se jako dá něco delšího přesně, tak jako opticky vypadají kratší, ale nemyslím si, že v tomhle případě by to bylo zase nějak jako... Jo, je tam nepoměr, jasně, je tam nepoměr jako dlouhý tělo a krátký nohy. Jo, to je právě to, co jsem vám říkala, že třeba bokovky, ty vás tak jako úplně pokroutěj, že máte prostě strašně dlouhý tělo a máte nohy jak trpaslík, jo, jak liliput. To třeba dělají bokovky. Na to jsou právě krásný vlastně ty do pasu, že měly bychom být plus minus tak nějak jako zhruba jako ty přesýpací hodiny. A ta linie se upravuje. Prostě když má někdo dlouhý nohy, tak si je zkracuje, když je má krátký, tak si je zase jakoby prodlužuje. Ale většina z nás chce mít jako spíš efekt jako dlouhejch nohou. Takže ano, pokud mě tohle zkracuje nohy, tak by to samozřejmě nebylo až tak úplně ideální. Ale mě to až zase tak úplně nevadí, protože já na to zase, že jsem mrňavá, mám ty nohy dlouhý, takže mě to prostě až zase tak jako, říkám, no, netankuje. Ale já mám totiž ještě šedivý platformy a ty jsou úplně krásně v barvě těch kalhot a
ty by mě spojily, ty kalhoty, a ty nohy by mě extrémně prodloužily. Ale to bych musela pro ně letět, tak pro ně nepoletím. Ale když tak mám to nafotím. Jo, takhle se mně to taky líbí. Není to úplně prostě, že jo, není to takový ten top. Ale myslím si, že to je fajn. Takhle se mně líbí vlastně, že ta hejbací rozhalenka, že se takhle může jako hezky rozhalit opravdu. A dala bych tam takový šperk, jenomže já teďko, děvčata, jak jako vlastně nevím, kde co mám. Tak nevím, kde ho mám. Vidíte ty župliky, vidíte? Vy to vidíte, já jsem myslela, že to nevidíte. Já jsem přesně věděla, kde byl jako... Kde ta krabička? Já vím přesně, kde byl ještě včera, že jo, jak to bylo zastará. A teďko najednou nevím, kde je. Podle mě by měl být někde tady. Opravdu jsem jako v obchodě, tohleto, to by jako šlo, ale nejde to úplně k těm náušnicím. A ten, co bych chtěla já, ten by šel k těm náušnicím. Ale evidentně ho jako na potvoru samozřejmě nenajdu. Ještě tady mám vlastně naházený ty vestičky. Ještě tady do toho mám jako brejle. No, tak je to možný, holky. Když jsem ho nepotřebovala, tak tady furt čučel na mě. A teď, když ho chci, tak prostě tady není, tady jsou pásky. A to jsem jako blázen. Ty šuplíky jsou úžasný, oni jdou fakt úplně vysunout. Počkejte, tady, tady. Ano, tenhle ten. Ten by se mně jako líbil tematicky k těm náušnicím. Jako samozřejmě není to nějak jako úplně stejný nebo tak, ale vlastně jsou ty černý kamínky tak jako lesklý. A i mi přijde, že tak jako tematicky by... šel, akorát on má, jo, nemá, jo, on zas má úplnou chybu na tom zapínání vlastně, jo, tohle je obráceně, tohle to má být tady a ten řetízek má být tady, protože takhle vlastně, že jo, to má být, tam jde o to, že se to má dát zkrátit, jo, vidíte, a tohle je špatně, takže já ho zkrátím leda tak, že se mi podaří narvat to sem a to se mi potom pravděpodobně nepodaří ho zase otevřít. A navíc ještě ten nepoměr těch délek způsobí to, že mi tady takhle to bude viset. Mm-hmm. No, ale myslím si, že tam padne jak prdel na hrnec. I takhle, jak má ten ocásek, docela se mi to i povedlo. Možná by to mohlo být i vejš, ale ne, myslím, že takhle jsem to docela, se mi to podařilo i trefit. A tady ten ocásek s těma, vlastně vidíte, se spojuje s ocáskem na náušnicích. On úplně není ten ocásek vidět. Ale to nevadí. No, tak takhle. A tadyhle mě, aha, ono se mi to přichytilo na vlasy, tady ten ocas, co tady kouká, no to je právě, jak je to jakoby blbě udělané. A teď, když na to koukám, tak si říkám, že by se mi k tomu líbila bílá taková vestička. Já mám tady tu, ale tu bych zase spíš volila, ta je těžší materiál, takže když bych jí dala k téhle hejbačce, což je měkký materiál, tak ta hejbačka se tam úplně prostě jako rozplizne a nebude se moc hejbat a tak. Takže tuhle vestičku já bych kombinovala s nějakým těžším materiálem, třeba s nějakým rolákem, jako spíš takovým hrubším. No, tak. Nikdo další nepíše nic o nohách. Nějaký brejličky si k tomu dáme. Ano, paní učitelka. To jsou ty nový. Aha, to jsou ty nový. Ale stejně nejlepší jsou tyhle ty obrovský. Oh, ano. No, děvčata, tak jo, já myslím, že dobrý. Dejte mi vědět, co se vám líbilo. Ahoj.